Marku, asi se shodneme na tom, že to bylo vydřené vítězství. Tak určitě bylo to vybojované a my jsme strašně rádi za to, že jsme postoupili jako jediný český tým a od začátku jsme to prostě brali prestižně hodně a chtěli jsme postoupit, bylo to jeden z našich cílů. A určitě to těší víc, než kdybychom třeba vyhrali 6-1 a ty vybojované zápasy určitě těší víc. No. Zejména ve druhé třetině vás tam podržel Filip Novotný. Souhlasíte, že byl klíčovým mužem postupu? Jo, no vás chytá už dlouhodobě dobře, velmi dobře a my jsme se dostali pod tlak tím, jak jsme byli vylučovaní zase. A to už se nesmí opakovat, je to každý zápas skoro a takhle se zbytečně dostáváme pod tlak. Vy jste opět vedli o dvě branky, ale ještě v závěru jste to utkání nechali zdramatizovat Adler. Čím to bylo? Tak oni už neměli co ztratit, všechno hnali dopředu, hráli bez golmana, asi 3 minuty před koncem tak bodovali golmana a vlastně dostali nás pod tlak a přišla tam střela od Modry, prošlo to, tak snažili jsme se celou tu třetí třetinu hlavně pořád hrát tu naši hru, aby jsme se nezatáhli a nedostali potom velký tlak celou třetinu a jsme rádi, že to takhle dopadlo. Adler má v kádru hodně zámořských hráčů, oni jsou zvyklí hrát velmi tvrdě, německá liga je velmi tvrdá. Byl nějak cítit rozdíl třeba proti české extralize? Tak jo, určitě byl. Mají tam hodně těch reprezentantů a jak jste říkal, hráčů z Kanady a Ameriky a určitě to bylo ve velkým tempu ten zápas a ten rozdíl byl znát. Máte za sebou jedno z nejtěžších utkání ve skupině, souhlasíte, že to bylo vydřené vítězství? Tak nebylo to nic jednoduchého, oni přijeli v plné síle a myslím si, že to tady nechtěli jen tak odevzdat a byl to těžký zápas. Trošku jsme ve druhé třetině jsme polevili, měli jsme štěstí, že nám to tam nepopadalo a pak prostě nám tam nějaký goly dali a vyhráli jsme, no. To je pro nás důležitý, že postupujeme. No. Nečekali jste trochu, že by Mannheim mohl polevit, protože už nehrálo postup, hráli jste o něj pouze vy. Nepřekvapilo vás třeba trošku, že hráli opravdu až do té 60. minuty do konce utkání? Já si nemyslím, nikdo nechce vypustit žádný zápas, prostě každý chce hrát naplno. Myslím si, že když někdo něco vypustí, tak může být pak nějaký zranění a myslím si, že hráli výborně a bohužel bychom byli lepší, nebo bohužel ne, ale byli jsme lepší, to je dobře a postupujeme a to je super. Vy jste postoupili do osmifinále, tož byl jeden z cílů, ne takový hlavní cíl. Jaký je cíl teď? Tak dali jsme si cíl, že chceme postoupit a určitě teď jsou další cíle, prostě chceme tu Ligu mistrů vyhrát a prostě chceme se připravit na další zápas, ani nevíme, jak to bude teďka, asi bude nějaké losování, nebo nevím ani, jak to probíhá a určitě se připravím na další zápas a budeme chtít postoupit do dalšího kola.